den. Já jsem vám dneska přišel něco ukázat z toho našeho strongman řemesla. Tady je to dneska samá fyzička, tak já vám ukážu pro změnu jedno opakování s nějakou trošku těžší váhou. Mám tady na rozcvičku připravených 86 kg. Měl bych to zvednout nad hlavu. Můžu si pomoct oběma rukama na rameno, pak už to musím pustit a musím to prostě vyrazit nebo vytlačit, je to prostě na mě. V popisku pravidel máme overhead anyhow, tak já to teda zkusím. Ještě bych si to dovolil bez pásku. Já bych asi trošku přidal, dáme tam nějakých 104 kg. Co vy na to? Jo? Chcete to vidět nebo ne? Jo? Tak ještě se zeptám, kdo tady z vás vyrazí 100 kg oběma rukama? Zvedněte ruku. Jo, ne, nezdíte se. Super, tady sami silní kluci a možná nějaký holky. Včera jste možná viděli Jirku Orsága, tady můj kamarád, tak tady měl exibičku, to je něco nádherného, jak on to krásně tlačí technicky, já jsem spíš takový silový prasák, vždycky to tam nějak jako naprasím, takže teďka budu potřebovat hodně pozbudit, možná se to nepovede na poprvý, protože je to 1 metrák a 4 kg. Já bych si z radosti ještě přidal. Myslím si, že 110 kg bych zvládl, ale máme takový malý problém. Nemáme malý kotouček. Jo, to se občas stává. Takže viděli jste 104 kg na jednoroční čínce. Chcete si to někdo zkusit? Aspoň dostat na rameno? Ne, radši ne. Takže tohle byla moje taková malá troška domlína. Všichni jste asi čekali, že dneska ukážu mrtvej tah. Ukázal jsem jednoručku. Pokud byste někdo chtěl vidět víc, podívejte se na moje facebookové stránky, Instagram, Jiří Tkadlčík, tam najdete víc. A hlavně fanděte a držte palce, protože letos se stanu ne druhým nejsilnějším mužem na světě do 105 kg ve střední váze, ale prvním. Takže děkuju.